this where you come out on top. Let me infiltrate the beat, concentrate the heat. If you ain't on my level, fuck it, let me be. I'll be going till it's all in motion, talking killing rappers. Then I hit my quota and my train of thought is more a locomotive. Talking reason for it, I got locomotive. Used to be on a revenge tip, on a stun on my ex in a France tip. I was Spider-Man whipping the black suit. I was powerful but almost lost Luke. Blurring the line between human and artist. Try not to change but I swear it's the hardest. Oši, vole, mám poflusaný, vole, pobrečený triko, že mi dovolte si to utřít. Proč jsem tady dneska, teďka? Protože bych rád udělal zatím vším na veřejnosti tlustou čáru. Rád bych se vyjádřil taky ne v den, kdy jsem byl hodně nasranej. Říkám, že se něco, co jsem si myslel, změnilo. Ale měl jsem příležitost 2 dny sám dřepět a přemýšlet nad tím opravdu. A jediný, co chci teď udělat, je říct to na veřejnosti. A ať už se tady najdou lidi, kterým se zhnusím tím, nebo cokoliv, vězte, že jsem dospělý 24-letý člověk a když to chci říct na veřejnosti, tak to prostě udělám. Pokud to tak cítím, tak to prostě udělám. Ať už si myslíte, že se budu chovat jako dítě, myslím, že všichni, co viděli stream nejmenované slečny, pochopili, kdo se chová jako dítě. A kdo opravdu miloval. Vím, že vám vůbec po našem vztahu není vůbec ani hovno a v životě se to nemělo dostat na veřejnost. Paní X, nebudu říkat její jméno, necítím se, že by si to, když mi dala spoustu hezkýho, necítím se, že by si po tom, co předvedla, zasloužila, abych vůbec někdy ještě říkal její jméno před lidma a pomáhal jí tak v tom, co chce. Všichni víte, o kom mluvím. Paní X má ten argument tady v tomhle, že já jsem ten, co náš vztah vytáhl na veřejnost. Nebo paní S. Lidi nás sledujou už dlouhou dobu, já jsem streamoval ještě rok předtím, než jsem vůbec paní S poznal. Paní S teda. A vždycky jsem byl takovejhle a vždycky jsem říkal všechno, co se v mém životě, vole, odehrálo. Když ke mně přišla, byla to fakt neskutečně skromná holka. Oši, čekujte to tričko na Eminema. Sedni tady. Dámy a páni, to je Sárinka. Ach bože. Pozdrav je. Ahoj. To je streamer, brácho. Hele. Přiznej se, že jsi mi dneska říkala. Já ne, ty budeš sedět tam. Že jsi říkala, dneska ti zařadím 5. To už mi nikdy nesmíš říct. Říkala. Nemůžeš mi to už nikdy říct. Hele, kočo, je krásná, že je hoší, buďte hodný, jo, já úplně tě miluju. Je to hezký. Je. Hele, ty jsi zlatokopka, co? Dámy a páni, tohle je nejčí zlatokopka, je vám to jasný? To je nejčí zlatokopka, hej kočo, kolik dáš si doutní? Vodulí, jo? Ne. Vodulí, jo? A zaženeš mi ho. Co? Co? Teďka si pustím nějakou hudbu, ne? Oj, odpal to. Ech.
Dáš si páva. Hej, my se nelíbem, hoši, my neumíme se líbat. Já jsem se nikdy jakoby nelíbal. Taky to neumíš. Taky to neumíš. Musíš mluvit trošku nahlas, kočo. My spolu chodíme jenom do ruce. Ty mě chytneš za ruku. Jsme na první metě. Na če? Na první metě, no. Hej, kočo. Musím se zeptat. Stačila jsi se někdy Tatranku do prdele, nebo tak něco? Ne. Ne. Nikdy. Co? Ty jo. Dobrej hoku, začni nenápadně prstit, co to je. Neukazuj prsa vůbec. To je žádný nevím. Já nemám pínus. My se doplňujeme, hoši, my se doplňujeme. Puťu, oni chcou pucu. S nugetkou. Dobře. Hej, hej, dej mi Pringles, koči jeden. Ne, dej mi. To jsou moje, psi si to. Máš velkou Pringles? Jo, Nechtěla, abych ji fotil na Instagram. Odmítala to. Takže si nemyslím, že přišla s tím, že chce být slavná nebo známá. Určitě to nebyl její první impuls pro to za mnou přijet. Ukázala mi, byla to pro mě první láska, takže pro mě bylo velmi jednoduché do toho spadnout až po uši. To, když na mě byla hodná a odpanila mě. Nemám důvod vám říkat, že jsem předtím měl 10 holek, byl jsem panic. Holky o mě zájem neměly. Nebo když měli, tak jsem se bál, byl jsem odtažitej, nesebevědomej. Rok na mě byla, nebo rok, nebudu říkat tady ty období, jo, protože ono to nemusí být vůbec jako přesný. Prostě spoustu času na mě byla opravdu velmi hodná. Vždycky se o náš dům starala, když jsme se spolu přestěhovali, ona to tady udělala domovem. Ona to tady navonila, ona uklidila jak nejlíp mohla, ona připravila Vánoce jako žena, jakože jsem se cítil fakt milovaný a cítil jsem, že jí fakt záleží na té budoucnosti se mnou. Hodněkrát plakala, že nechci zhubnout a to je to, čeho nejvíc lituju, že jsem nebyl schopnej se v těch situacích probrat a udělat to pro ní a pro nás, pro zdraví a pro budoucnost, určitě bych jim tím hodně ulehčil. Chci se tady o tom bavit, protože lidi se na to budou ptát a já chci se vším ven, potom zatím udělat čáru a být sticha už. V posledních pár měsících nám to samozřejmě trošku skřípalo, ale začal jsem si všímat věcí, kterých jsem si u ní dřív nevšímal. I když to se mnou bylo těžký, já říkám, už jsem se přiznal všude, řval jsem, bouchal jsem do věcí, křičel jsem. Vyhrožoval jsem jí policií, právníkama a potom poslední týden, protože mi nechtěla dovíst klíče, nechtěla přijet řešit náš vztah. Byla doma hodinu a půl od Prahy a já jsem se s ní rozešel na streamu, v vozovkách rozešel, plácal jsem něco, protože mě ignorovala, nepsala mi, neříkala mi nic, ležel jsem tady ve sračkách na nových práškách. Bušilo mě srdce a jediný, co jsem chtěl, bylo slyšet svou přítelkyni, a když jsem jí zavolal, řekla mi, já s tebou teď mluvit nechci. Jediný, co jsem potřeboval, byla ona v tu chvíli, nikdo jiný. Odkopla mě a večer začala streamovat. To byl ten večer, kdy jste mohli vidět někteří, že jsem jí na stream napsal, že je konec. Proč jsem to udělal? Neodepisovala mi, nezvedala mi telefon a přišla na stream před svoje lidi a plakala, jak je všechny miluje. Pardon.
a mě tady nechala. Na nových práškách, když ví, jak jsem to nesl. V totálních sračkách. Její argument by byl, víš, kolikrát jsi mě ty nechal ve sračkách plakat. Jo, to jsme ale spolu byli doma a měli jsme hádku. To je trošku něco jiného. Kdyby jsi byla ode mě 200 kilometrů, tak prostě i tak mám o tebe starost, protože vím, že by se něco stalo. Když jsem řekl, jestli může dojet, že má moje auto, že je tady za hodinu a půl, že bych rád s ňou řešil náš vztah, řekla mi, že nemá čas, že přijede prostě v pondělí. Prosil jsem ji, ať přijede, že to potřebuju. Nemá čas. Přijede v pondělí. Cítíš ke mně něco? Nevím. Ještě něco tam možná je. Týden předtím jsme byli spolu na Hanci Zimmerově a říkala, jak mě hrozně miluje. Sorry, já k ní mám furt city. Já ju asi furt miluju, tu Sáru hodnou. To všechno vedlo k tomu, že vlastně přijela. A já jsem teda ještě předtím, než přijela, jsem začal se sebou konečně něco dělat, i když Fetio cestu jsem měl připravenou už delší dobu, to nebylo vůbec kvůli ní. Jenom jsem se kvůli ní rozhodl kvůli tomu, abych jí ukázal, že fakt se chci změnit, že toho fakt lituju, že jsem nebyl nejlepší. A víte, co napsala? Že to dělám, abych vypadal ve vašich očích dobře. Víte, jak je to bolestivý, když jsem to fakt chtěl dělat, aby viděla, že se chci změnit. Když vám pak řekne, že to dělám jenom na oko, že jsem herec po dvou letech vztahu. Ona je tak hloupá, že nechápala, že jsem chtěl jí dát prostě záminku v tom, že se chci prostě změnit. No, nebudu vám říkat všechny detaily, toho hrozně moc a já nechci, aby si ublížila. Včera jsem psal její kamarádce, jestli by jí mohla jenom zavolat, i potom všem jsem napsal její kamarádce, jestli by jí mohla zavolat, jestli je v pořádku. Myslíte, že Sára se zajímá, jestli jsem v pořádku? Myslíte, že se někoho ptala, někoho mýho blízkého, jestli jsem v pořádku? Jestli jsem se třeba nezabil, což bych nikdy neudělal, ale ví, že jsem prostě, že beru prášky a mám depky. Myslíte, že se zeptala někoho, jak se cítím? Ne, protože mě vidí jako největšího tyrana a to taky díky paní P, která je vedle ní. A kydá jí do hlavy, jak se na všechno má vysrat a jak má být nad věcí. Věřím, že kdyby Sára byla doma sama teď, jako já, možná by si uvědomila svoje chyby a dokázala je aspoň přiznat. Ty její kamarádce jsem se omluvil, že jsem rád, že za ní stojí, ale opět to musím říct zpátky. Už 4 měsíce jí vymývám mozek a Sára je tak hloupá, že si to nechává líbit. V den rozchodu jsem fakt doufal, napsala mi Sára, že za chvíli přijede, že to může ještě něco změnit. Vylepil jsem po celý chodbě asi 300 lístečků, jak největší kido, ale udělal jsem to z lásky, ať mi odpustí. Koupil jsem 51 růží, už jenom aby se aspoň věděla, že prostě mě za to stojí. Stál jsem ve dveřích a když otevřela, tak první, co řekla je, že se na to podívala a řekla mi, děláš si prdel a odešla do pokoje si třídit věci hned. Potom mi řekla, asi potom, co jsem se z toho zhroutil, že prostě odchází, že má na mě 40 minut, aby jsme si promluvili, že za chvíli přijede pan S a paní P jí pomoct se stěhováním. Že po 2 letech má na mě 45 minut na to si promluvit. Chápu její pohled, zmusil jsem se jí. Víte, ona má v sobě nenávist ke mně. A říkám si, přece jsem nebyl tak hroznej, ne? Řval jsem, křičel jsem, bylo to se mnou těžký, ale měla volnost, mohla si dělat, co chce. Žárlil jsem, bouchal jsem s dveřma, řval se, a to je všechno. Pan S je pan Schengen, který mě teď pomlouvá všude, kde může. Stěhovali to tady. Já jsem Sáře řekl, že mi na ní hrozně moc záleží, mi dá ještě šanci, ona řekla ne, prostě já chci pryč. Já chci prostě pryč. Říkám, dobře Sáry. A až odejdeš, budeme furt přítel a přítelkyně. Já nevím, já prostě nevím, já chci pryč. Říkám, Sáry, nemůžeš mě tady nechat dřepět měsíc v nevědomosti, jestli jsem s tebou nebo nejsem. Já prostě nevím. Bez tak tohle uvidíš, fakt jsem ti nestál. Já jsem jí to řekl do očí, ona mi není schopná odpovědět, tak se nedivte, že to musím udělat.
fakt mi nebyla schopná říct aspoň do očí, už k tobě nic necítím. Odcházím. Ráda bych, aby jsme byli kamarádi. Ani za to jsem ti nestál. Potom v tom rozhovoru mi řekla, dobře, jak chceš. Když to chceš slyšet, odcházím. Jakmile zavřu za sebou dveře, je konec. Jdu pro ně, už jsou tady. Přišli sem a stěhovali si tady jak šéfové. Nechal jsem Sáře svoje auto na tu chvíli, ať si to může stěhovat mým autem. Vzala si tady, já vím, že jsou takový detaily, jo? Vzala si tady pytle na koš moje, jakože z oby, za 400 a začala se tím stěhovat. Bylo jí úplně, nepřijela vůbec s ničím, vzala si tady moje věci, aby si to mohla stěhovat. Když jsem jí to řekl, podívala se na mě jak na vraha. Nechali mě tady hodinu a půl dřepět a odjeli pryč s věcma. Já jsem jí volal, ona řekla, že to nemá kam dát. Ale že už u mě nechce být ani minutu, ale že to tady bude celou noc třídit. Všichni mi kámoši mi psali, že se mnou oře a že ví, že ke mně má že ví, že jsem troska, že jsem se před něho rozbrečel a klečel na kolenách. A tak se mnou v ten den orala. A to, když jsem zařval, tak se na mě Shingen i paní P. dívali jako na největšího vraha a to teď proti mě budou používat, že jsem tady křičel. Chtěl bych vidět vás dva. Jednou si šáhněte do svědomí, až budete mít první lásku, která vám tohle udělá. Chci vidět, jak nebudete řvát. Dřepnete si a ještě jí pomůžete zbalit. Nejhorší bylo to, že jsem nevěděl, jestli je konec, nebo co se děje. Rozumíte? To mě nejvíc bolelo, že musím čekat a nevědět, co se prostě děje. Já jsem tady seděl nahoře, abych jim nepřekážel dole. Stěhovali to asi 6 hodin a stejně to nevystěhovali. Smáli se dole s tou paní P. při stěhování se od přítele, se kterým byla 2 roky. Se smáli, chichotali jako 2 namrdaný pipky. A když jsem řekl, prosím vás, nechte to být. Já jsem tady docela na sračky, mohli byste být sticha. Víte, co mi řekla? Zavři si dveře. V den rozchodu, po 2 letech, kdy mi nebyla ani schopná říct, jestli je konec. Říkám vám, že i kdyby mi ublížila sebe víc, vždycky by mě zajímalo, jak se má. I teď po těch sračkách, co předvedla na streamu, jsem se snažil zjistit, jestli je v pořádku. Musel jsem to řešit na netu, protože já jsem jí dal tu slávu. A nenechám ty lidi, kteří přišli ode mě, aby prostě se dívali na takhle falešnou holku. Nebyla nikdy taková. A nevím, jestli teď je to ta pravá, jako teď teprve se jako vybarvila, anebo už, nebo se přetvařovala, anebo jí úplně přepla pojistka. Potom mi odjela s klíčema od bytu. Řekla, že mi je prostě nedoveze, že tady má věci. Pro ty věci si mohla kdykoliv přijít, vím moc dobře, že bych je dal. A říct mi, že mi prostě klíče nedá, že odjíždí pryč. A že si pro ty věci jednou přijede a vrátí mi pak klíče. To je zase. Ona říká, že jsem mi psychicky týral. Tohle není psychický týrání. Odejít s klíčem a říct, že si pro věci přijedu, kdy chci, do bytu, který vůbec není můj, a ty si tam dřepy a čekej na to. Ten den jsem dostával já psychický týrání a poslední 14 dní taky. A že jsem manipulátor, měla by se podívat, koho má vedle sebe. Protože tak jednoduchý je se nechat zmanipulovat v dobách, kdy je krize. Paní Denisa, nebudu na ní dávat špínu, ale zameď si před svým práhem. Oba víme, co jsi dělala, i když jsi měla vztah. Oba víme, co jsi chtěla dělat, když máš vztah. Já to moc dobře vím. A kdybych to řekl, tak ti ten tvůj zabije. Nechtěla mi vrátit klíče a já jsem jí psal 10 SMS, že zavolám policii, že mě prostě odjíždí s klíčema. Já jsem neměl na výběr, už ona mi neodepisovala, odjela s mýma klíčema a nechala mě tady prostě s jejíma věcma a nazdar. Říkal jsem, že vyměním zámek, ale i to jsem si říkal, že zase musím čekat do druhého dne a stejně tady ty věci bude mít.
Řekla, že jede pryč, že jede do Kladna a že si mám počkat. Udělal jsem nejvíc dětinskou věc pro někoho, ale musel jsem to udělat. Zavolal jsem svým mámě, že to je jediný člověk, který ho bude trochu respektovat a ti napíše jenom, že žádám, ať mi vrátí klíče. Za 4 hodiny tady byla. Hodila mi klíče po hrudníku, řekla mi, že jsem největší čurák. A tak jsem na ní v největším steku zařval, že je to vypočítavá svině a že doufám, že s tím bude umět žít. Odjela a nechala mi tady věci a řekla, ať jí se šroubuju ty věci a dám jí je pak. Chtěl jsem se s tím nějak srovnat a natočil jsem video na YouTube, který jste prostě všichni viděli. Tím videem to mělo skončit. Skončit. Ale ona ne. Ona musela přijít na Facebook a sdílet song Zlatokopka se srdíčkem. Možná je to způsob, jakým se tím vyrovnává s tím. Ale já jsem se s tím aspoň chtěl vyrovnat tím, že ti naposled aspoň ukážu, že jsem tě fakt miloval, přiznám svoje chyby a budu se ti snažit omluvit a popřát všechno nejlepší do budoucna. Proč přišla jsi na ten stream? Já jsem tady na streamu, to je jediný argument, který máte. Já jsem tady na streamu říkal, že mám Snapchat, že hledám holku na šukání. To kdybys udělala takhle, ale jako Sára, neměl bych s tím vůbec žádný problém. Měla bys na to úplný právo, protože jsi svobodná. Ale ty jsi přišla na stream. Přivožralá, když 2 roky nepila tady. Jenom si sem tam dala víno. Zmalovaná jako štětka. A používala jsi věci proti mně a normálně se mi vysmívala. Ty seš ta pravá, tobě dám anál. Vyplazovala si jazyk. I tvoji nejlepší kamarádi mi psali, že nevíjou, co seš zač. Vím, že to bylo tím, že tě podporovala vedle ta holka, ale ten stream, hoši. Takhle sevřenej žaludek jsem tady u počítače nebo u toho, kdy jsem viděl, v životě neměl. Takhle jsem ji v životě neviděl, hoši. Někdo jí poslal donate, to mě ublížilo úplně na plný čáře. Někdo jí poslal donate. Konečně se s tím, jestli ten záznam někdo máte, tak tohle ukažte lidem, klidně. Nechci, aby se Sára ublížila, fakt by mě to mrzelo, ale já nechci, aby byla takhle, vole. Takhle falešná. Někdo jí poslal donate. Je dobře, že se s tím sádlem rozešla. Konečně si najdeš někoho s velkým pérem. Víte, co udělala? Ježíš, děkuju moc. Jakože svatá pravda. Svatá pravda. Kdybyste to viděli. Když mi po 2 letech se vysměje, že jsem sádlo. A kejvne na to, že se těší, až si najde někoho lepšího. Tak zrovna tohle mě jako zlomilo. A říkejte si, že jsem slabý, jak chcete, vole. Tohle je bezcitnej humpl. To, že jsem na tebe doma křičel, ty vole, to se ve vztazích děje. Ty jsi na mě taky křičela. Kolikrát. Vyhrožovala mi, jak odejdeš, jak se odstěhuješ. Zbalila jsi tady věci. 6krát. V životě bych tě takhle nestrapnil před lidma. Po tom, co bys mi dala tohle. Ještě jsem se tě zastával. Ale ty ses jako zmalovaná, jako kurva, vožralá, přetvařovala, jako nejfalešnější coura, kterou jsem kdy viděl. A já vím, že uprostřed, někde úplně v hloubi taková prostě nejseš. Až budeš jednou sama, doma, tak si uvědomíš, že jsem se chtěl změnit a přiznat chyby a nejsem takovej tyran, jako si ty myslíš. Ten stream mě vyprovokoval k tomu, že jsem to musel napsat prostě na net a vyjádřit se k tomu, přiznat svoje chyby. Ale i přes to, co mi udělala, jsem schopnej vidět to hezký. A ona ne. Nemusela pracovat, mohla si pracovat na svým snu, měla všechny možnosti, kdykoliv kam potřebovala jet. Mohla, prostě dal jsem jí na to prostředky. Měla se dobře prostě, i když to se mnou bylo peklo, prostě buďte si s tlustoprdem, tlustým, který je na antidepresivech, vole, a hrabe mu v palici, já to chápu. A říkám ti, Sáro, tohle, co jsi předvedla, doufám, že uvidí, co nejvíc lidí. A všichni, co na mě kydají tu špínu, vys Schengen a tohle, se jednou proberou a uvidějí aspoň kousek z mý stránky. Že jsem ji fakt miloval, vy idioti. Fakt miloval, vy kreténi.
chápete to slovo. To mi Sára říkala, jak se mnou chce budoucnost a děti. Takhle vypadá někdo, kdo chtěl budoucnost a děti. Kdyby měla aspoň pokoru na tom streamu. Malinkou pokoru. Jako já. Já jsem ji tady nezesměšňoval, já jsem o ní ani nepromluvil. Ve špatným slova smyslu. Ale ta falešnost další, co jsem viděl, mě zlomila na sračky. A jestli, Sáro, mě chceš vidět na dně, tak tě musím zklamat. Uvidíš mě jenom na topu. A ať je to cringe tohle, jak chce. Vemu si z toho jenom to nejlepší. A to, že to, jak ses teď chovala, teď jo, teď v tuhle chvíli na tom streamu, že takhle falešnou svini jsem v životě neviděl. A furt je to nejhorší, že furt tu Sáru, tu hodnou, ty vole, tu hodnou empatickou, která by za mě, vole, dala život, miluju, ale už nevím, kde je. OK. Co teď čekám je, že bude streamovat, natáčet na YouTube, a stejně s ní budou lidi, protože je to hezká holka, která pomáhá zvířátkům. A to je to, vždycky bude jednodušší ukázat na mě, na toho tlustoprda, který doma trýznil holku, než na jemnou slečnu, která přece nemohla tak moc ublížit tomu tlustoprdovi s prostým. Já nevím, co víc k tomu říct, než jenom, že mě ta holka, že jsme mohli se rozejít v dobrým. Ale to, jak se v den rozchodu chovala, jak mě tady šéfovala, ještě mi řekla, dáš mi matraci, já nemám kde spát, po tom, co mě dokopala na zemi jak brouka. Beru si sušičku, tu jsi mi taky dal dárkem, to je pravda, klidně si ji veme. Dal jsem jí dárkem. Mám i vysavač, ten jsi mi dal taky dárkem, ten lepší. Je mi to jedno, vem si, co chceš. Protože nejcennější, co jsi mi vzala, bylo moje srdce. A jediný, jako nějaký věci si, jsou mi fakt úplně jedno. Fakt nevím, jestli ti to hrálo v hlavě už díl, ale říct svýmu příteli před měsícem a půl, když jsme se zrovna usmířili po hádce, jestli ti prodám auto a počítač, kdyby jsme se náhodou rozešli, že mi to budeš splácet, že seš na to auto zvyklá. Nevěřil jsem vlastním uším. Zopakovala jsi to ještě třikrát a pak ses rozbrečela, že já chci, abys byla povl a nicka beze mě. Takhle ze mě děláš tyrana. Fakt. Nepřeju jí nic špatného do života. Nepřeju jí, aby si ublížila. Přeju jenom jednu věc. Aby to lidi viděli. Aby to neměla lehký tak jako já. Jakože s tím, že já jsem od nuly si tohle vybudoval. Ty jsi to přišla vzít. A odejít. Nevíš nic, co jsem musel prožívat, abych tohle získal. Nevíš nic o tom. Dostala jsi to zadarmo. Ne zadarmo vlastně. Za sex s tlustým odporným prasetem. Na co jsi ráda, velmi ráda kývla před 2000 lidma. A už jenom to, že ty jsi řekla před lidma, pamatujete si, já jsem vám o Karlovi na streamu říkala hodněkrát, přesně, Sáru. Ty jsi to vytáhla před lidma jako první. Takže to neházej na mě. Chci za tímhle udělat neskutečně velkou čáru. Chci jenom říct, že mě zlomila ta holka. Vím, že jste si tím prošli většina tady z vás. A tohle je jiný v tom, že já ju furt uvidím. Nebo já jsem jí dal tu slávu. Nechci, aby mě za to ty vole kouřila ptáka, nebo mě za to do konce života byla vděčná, ale čekal jsem od ní trošku pokory. A od lidí, aby nebyli slepí. Samozřejmě na tom si už pak pracovala sama, na těch videích a tak. To už jsem neovlivnil. Já jsem jí dal jenom prostě cestu. Zbytek už bylo na ní. Dal jsem jí podmínky, dal jsem jí techniku. To, že jsem jí řekl v den rozchodu, ať mi donese tu webku a mikrofon, že je můj.
A právě ty dva dny potom streamovala na tom, na té webce a na tom mikrofonu, který mi prostě nevrátila. A já jsem ti na to neřekl vůbec nic a ještě jsem ti to asi nechal, nebo já nevím. Nechápu, jak to v sobě můžeš prostě mít. A doufám, že já nechci, lidi, prosím vás, já vím, že to neovlivním. Prosím vás, nechci, abyste jí psali. Nechci, abyste jí nadávali. Prosím, vy dospělí, nedělejte to, prosím. Já nechci, aby si ublížila a nechci být takovej. Já to chtěl jenom říct vám lidem, protože jsme veřejně známí. A ona bude dělat videa a bude se tvářit svatá. A já vám chtěl dát na pravou míru, že není. Teď fakt není. Možná bývala, ale teď fakt není. A ještě jednou chci odpustit sám sobě. Sám sobě, protože to je nejdůležitější, protože největší nepřítel jsem teď já sám sobě vevnitř. Chci si odpustit za to, že jsem křičel, byl jsem psychotický, bouchal jsem do věcí, nechal jsem jí plakat hodněkrát. Poučil jsem se z toho a vím, že jsem to dělal, ať už to zní jakkoliv idiotsky, jenom z lásky. A z toho, že jsem prostě od ní necítil, že jsem pro ní ten pravej. Za 3/4 roku mi nebyla schopná třeba po ránu říct: ahoj Káji, jsem tak ráda, že tě mám. Jsem řekl vždycky já, ty to moc dobře víš, a ty jsi řekla vždycky, já taky. Miluju tě, já taky. Miluju tě, jsi mi řekla, ale to je jediný hezký, co jsem od tebe kdy slyšel. Podporu, oporu jsem od tebe měl neuvěřitelnou a asi nikdy už mít takovou nebudu. Opora, podpora od tebe, povídat si o čem chci, naprosto. Ale to, jak se teď chováš, fakt jak mladá, nevyzrálá, to jsem prej já nevyzrálej, pipka, která se musela zmalovat jak coura. Chápu, že jsi mi to chtěla dát zpátky, to, že jsem tady mlel o Snapchatu, o kozách. Kdybys tam mluvila jenom o pérech, což mě vrací trošku zpátky, klidně před pár měsíci, když se mnou sotva chtěla něco mít a pak šla na stream a řešila s klukama, jak to mají rádi, nebo jak se holijou. Myslíš, že mě to nebolelo, ty vole? Možná někdy uvidíš, že jsem měl ten psychický teror i od tebe. Omlouvám se, je to pro mě všechno nový, borci. Je to moje první láska. Většinou je první láska v 15 letech, nebo tak. Takže se to tak nějak zmizí. Ale já už jsem dospělej, šel jsem s ní žít do tohohle bytu. Odešel jsem s ní sem a i když jsem někdy mluvil o pipkách, že tamhle ta má dobrou prdel, tamhle ta má dobrý kozy, to dělá každý chlap, ale i tak pro mě byla jediná na světě, se kterou jsem chtěl žít. A jediné, co jsem chtěl, bylo, aby mi dala najevo, že jsem ten pravej. A ona musela jít na stream se mnou na Outlast a vysmát se mi před 7,5 tisíci lidma, že nejsem ten pravej. A říct mi to ještě 3x. Že mu dá anál za 100. Anál ne. Tak anál dávaj holky jenom těm pravej. Nejseš ten pravej, nedostaneš anál. Cože nejsem? Nedostaneš, ano. Nejsem ten pravej, sám. To je dost seriózní, vysar se na stream, to. Nedostaneš, sorry, nedostaneš anal, prostě nedostane ho nikdo, žádný není ten pravej. Anal je můj. Jsem ten pravej, jsem tvůj. Ne! Nejsem. Nazdar, pane, dík za stream a pozdrav mojí kamarádku Adélu. Protože anal dostane jen ten pravej a u mě nikdo anal nedostane. Tečka. Hotovo, vyřešeno. Ale tak. Mě dost zajímá, že jsem ten pravej, teď neřešíme anal. Jsi můj přítel a anal dostane ten pravej a nedostaneš anal, takže ne. Takže nejsem ten pravej. Myslíte, že mi to netrápilo? Sáro, přeju ti hodně štěstí na své cestě za záchranou zvířat, psů, za dělání dobrých věcí. Ale doufám, že lidi uvidějí. Ať mě vidějí jako tyrana, byl jsem hodně zlej někdy.
ale jenom proto, že jsi mě nedokázala nikdy pochopit. O co mi šlo, vždycky se se mnou zdohadovala. Vždycky se se rozplakala, jenom jsem ti řekl, že prostě mě mrzí, že se mnou nemáš prostě nějaký styky a tak. Tím jsem byl tyran. Řval jsem. Ale i kdybys mi tohle udělala, v životě nejdu na stream. A nepoužívám proti tobě věci, co jsi dělala proti mně. Že jsi tlustá nebo něco takového. Poustu lidí mě za tohle zabije, zničí, může mi to uškodit v kariéře, ale... Já... Stan, díku, jo, jdi už do píči. Ty seš ten člověk, co s ní hraje Battleground, viď? A nepřiznáš... Vidíš, že jsem asi jedinej z vás, který dokáže přiznat svou chybu? Viděl jsi, že by Sára přiznala někde svou chybu? Viděl jsi někde, že má aspoň trochu férovosti, Standíku? Po večerech s ní hrál z Battlegroundy a seš stejně s těma ostatníma ten, který v ní nikdy neuvidí ani špetku chyby. Já to v sobě vidím. Vy ho vidíte jako dokonalou. I moji fanoušci ve mně vidějí chyby a jsou schopní napsat Karle, seš debil, ale chápu tě. Ale řeknou mi, že jsem debil. Vy ji vidíte jako dokonalou, co zachraňuje zvířata, která nemůže ublížit ani mouše, ale že dokáže člověka zlomit úplně na sračky. Chovat se jako falešná kráva. A využít mě v posledních dnech tady, kdy se stěhuje, snažit se mě psychicky úplně zničit. To se vám zdá v pořádku, oši. Ještě jednou vás žádám, abyste, prosím, nenadávejte mu, ne, já jsem to chtěl jenom říct, prosím vás, nenadávejte Sáře, nechci, aby se jí něco stalo, jsem taková píča, vole, co mě potom, vole, prostě nechci, zdá se mi o ní, vole, ale já s tím prostě budu bojovat a tohle je poslední, doufám, že už mě nebude nutit ona nebo někdo svým chováním vyjádřit se k téhle situaci. Byl jsem zlej. Řval jsem. Byl to se mnou těžký. Ale taky bych ti dal cokoliv na světě a ty to moc dobře víš. A v posledních dnech už jsi nevážila ani ty nejmenší, největší lichotky, kterou jsem ti řekl. Kromě toho, teď chci říct, že vy všichni, co mi přišlo za 3 poslední dny zpráv, na který nejsem schopnej odpovědět, Když vás vůbec neznám, vy mě znáte, dá se říct. Děkuju moc, že jste se mě snažili držet. I mý kámoši se mě snažili držet, nemyslete si, že bych byl sám, vytahovali mě ven lidi a jo, oni vědí, kteří to byli. A děkuju za ty zprávy. Tímhle je to pro mě uzavřená věc. Sáro. Nemáš zapotřebí se chovat takhle. Nemáš, ty vole, to nejseš ty. A jestli jsem pro tebe byl fakt to sádlo celou dobu, tak bys mi míň zlomila srdce, kdybys mě chytla za ruku a řekla, už k tobě nic necítím. Odcházím, prosím, buďme kamarádi. A ne to, co jsi předvedla. Ale vím, že jsi to předvedla z nenávisti, kterou jsi asi vytvořila v hlavě posledních pár měsíců. Tak lidi, děkuju fakt za tu podporu, tohle je... Chci, prosím, chci, já to potřebuju, ty vole, nebo to už nedám, prostě to nedám. Chci, aby to pro mě byla uzavřená věc a nemusel se k tomu už nikdy vyjadřovat. Tenhle záznam tady nechám, ať si to pustí kdokoliv. Já nemám zaplý donate, ty lidi, mě to mrzí, to je fakt jediný, to je fakt poslední, co mě teď zajímá, jste hrozně hodný. Ale teď se budu snažit pracovat na sobě, Fetyho cesta... V mým soukromí tak nějak pokračuje, nejedl jsem pořád nic špatného. Jenom se prostě málo hýbu, protože jediný, co mám chutě dělat, je sedět, ale to pár dní a bude to dobrý a... Nebo dobrý. A to nikdy nebude dobrý, vole. Vždycky to budeš mít v sobě jako jízvu, rozumíš? A to mluvím i teď na vás, všechny, kteří jste si to zažili, protože já si uvědomuju lidi, já neříkám, že Sára fakt byla od začátku zlatokopka. Nebyla, byla fakt neskutečně hodný člověk, která mě fakt milovala. Ale nevím, co pár posledních měsíců měla v hlavě. A to mě bolí nejvíc.
Rozumíte? Pochopte to. Prosím, co říkám tady. Já o ní neříkám, že je zlatokopka. Nikdy po mně nechtěla koupit něco drahýho. Nikdy po mně nechtěla hodně peněz. Byla nejvíc skromná. Ale jestli chtěla jenom tu slávu posledních pár měsíců, že si řekla tak, teď musím získat nějakou slávu a pak už od něj můžu odejít. Pak už se postavím sama na vlastní nohy. Už mi nestojí za ty nervy. A to je to, co si myslím, že se v ní stalo. Říci, už mi nestojí za to ty nervy, já mám teď vlastní fanoušky, vlastní základnu, který mi pošlou ten donate, který mi prostě budou sledovat ty videa a teď už od něj můžu odejít, ale neřeknu mu to. Vydeptám ho, dokud to neukončí on, dokud se nebude chovat jak debil a pak budu moct v klidu odejít. Problém je, že já jsem se snažil to napravit. A nevím, jestli to nečekala nebo, ale šlo vidět, že mi ani neumí říct férově, že prostě je konec. Tak, ještě jednou, já to chci opakovat, abyste to nepsali furt. Omlouvám se, že to muselo vůbec někdy vyjít na povrch. Omlouvám se za to, ale už se to tak stalo předtím, takže já to tím chci ukončit. Já to musím říct, abyste neměli otázky, já to musím říct, abych měl čistý svědomí. Já se na ní takhle nebudu dívat. A nenechám se dívat, nechci, aby se na to dívali lidi, kteří prostě jí mají za tu dokonalou. Já nejsem dokonalej, ale hoši. Ona taky ne. Rozumíte tomu? Děkuju za ty zprávy, lidi. Já teď... Jinak teďka natočím na YouTube... jenom pro vaši informaci natočím na YouTube to Shakes and Fidget Game, takže to udělám, ale nějakou chvíli asi nebudu nic vydávat. Ale můžu vám slíbit, že pokud... Ne pokud, můžu vám slíbit, že se vrátím. A takhle silnej... Takhle silnýho jste mě ještě neviděli, jak se vrátím. Já udělám takovej bordel. Strašně mě to mrzí a zdá se mi o tom a... To ona chce, abych to říkal, že mě to mrzí, ale to, jako já v sobě nevidím lidi, já v sobě nevidím slabost v tom, že ukážu city jako ona. Všichni mi píšou, neukazuj přední slabost, neukazuj to, to ona chce. Tak to tady má, ať se tím nají do sita. Protože já ji opravdu miloval a neumím se takhle, takhle tvářit. Promiňte lidi. Mezi paní S a mnou je konec a já doufám, že už nebudu muset prostě tohle prožívat do píči. Prosím, ještě jednou, neubližujte jí, nepište jí, jenom pochopte, že není dokonalá. Přeju vám krásný vedrový víkend. Víkend, lidi. Já zkusím vyrazit někam ven. Jdu na oběd. Promluvím si s někým. A každý konec je nový začátek. A já vám fakt děkuju, že jste mě pomohli. A nemyslete se taky, se umím rozbrečet na streamu, ale fakt bojuju s tím, aby se to nestalo, protože no, není nic, co by něčemu pomohlo. Hezký víkend, lidi, a snad to můžeme společně pokládat za uzavřený. A sorry. Nepřeju ti nic zlýho, ale jenom doufám, že to lidi uvidí. A že ti tak nebudou líst do prdele. A že třeba budeš normálně pracovat. A jednou si uvědomíš, že takovýhle věci zadarmo nejsou. Ublížila jsi mi. Já tobě taky, já vím. To jsme si ublížovali navzájem, celý vztah. To se tak děje v hádkách a tak. Ale co jsi předvedla ty teď nakonec? Zlomila s velkýho chlapa. S velkým srdcem. Čau lidi a fakt dík za ty zprávy. Nejsem schopný odepsat. Děkuju, že jste se mi svěřili. Děkuju, že mi věříte a děkuju, že jste se mnou. Tak, představte si tu tlustou čáru. Brzy jsem zpátky.